Zdravím všechny u našeho prvního dílu s názvem Nečarovný Minecraft. Jsem tu já, Smiley.cz a Etaniel. Čus? Úplne opozdené. Ja som rozmýšľal, čo povedal, ja som sa započúval, vieš? No, jak vidíte, už tu máme domeček, i pečkou vám nedáme. Ještě by tady pak bylo hodně předspáno, pokud bychom měli dost odběratelů, lajků a tak. Tak by tu fakt bylo předspáno. A musím sa spojiť s mojím kamarátom, aj on má nejaké odbery. S Huklasom. Keď si pozriete môj channel, tak prvé video s Huklasom mám. Jmenuje se... Takže problém je, že mám zlý mikrák, alebo niečo zle nastavené. Je to možno aj teraz. Ale ne, já tě slyším úplně perfektně. Ale vo videu je to úplne iné, vieš? Jo no. Si sa divili, čo jem, tak sú to čipsy. Ja sa mám. Pre chvíľu sme na teraz čipsy. Dáš? Ne, robím si srandu, žiadne čipsy neviem. Že bych jel na návštěvu. Čipsy. IPčko fakt od tohle serveru nedáme, protože pak je to jako kdyby maximálně pro 8 hráčů, což mě hodně zklamalo, kdyby to aspoň bylo prosto. Ne, to ne, to vieš, aké lagy by si mal? A ja už úplne. Ja mám stiaľné z dohľadu, ty máš malú a furt ti to seká. Já mám docela dost FPS. Ja mám na vyššiu a ja mám viacej FPS než ty. Teďka mám 30, protože natáčím. Ja viem, ale povedz mi dôvod, prečo mám furt viacej FPS a to mám na väčšiu kvalitu. No ale zase jsou bugnuté ty dveře. Ja rozmýšľam, že si dám texture pack. Co? Fightful, alebo jak to mám povedať? Chceš stone nějaký? Vieš, ako pekne to tu vyzerá? A prepálený? Jo. Tak mi daj. OK, tak já to jdu vypálit. Ale ty si pomal. Tak ja si idem teda hádzať tie vajíčka. Nevím, Ako, to aby sme mali tie sliepky, hej? Aha. Tam pak uděláme resko a povolím ti aj přístup a tedy, aby nám to... Dobre, už máme 2 sliepky. 3. Ty idiota, proč to tady... Moment, kde jsi? Tam jsem pro nich udělal izbu. Nebo pokoj. Ale fakt ta slovenština je 100krát hezčí. Jej, slepky. Také znásilňovaní, že mládí svýma vajíčkama. Ty už nemáš žádné diamanty? Vôbec ne. Vôbec ich som ti nedal polovicu svojho staku. Najviac ich môžem nakúpiť. Hej, toto je chyba. Vyrob mi ešte jeden takýto plot, hej? Takýto tu otváracie dvere. Aj tak nám to netreba, to iba keď budeme vchádzať, vieš? No tak padajte. Moment, jak se to... Já nevím, jak Crafty? se to... Jo. Sliepka nechce vypadnúť. Tak to preskočím. Ani ja to preskočiť nemôžem, ty jo. Moment, už vím. Aspoň myslím. A mimochodem tohle měl být čarovný Minecraft server. Ale nějaká se stala chyba, tady máš. A prostě se to nějak zblblo a nakonec je to normální server. Daj mi to, ne? Ja som to nedostal. Aha, už to mám. Já ti to hodil. Tak, a tu dám ešte jednu na to. Tak. No to by zdrhli všetky. Ešte, že tu mám toto. Dáš mi ešte jeden? Nemám. Sa mi bude radšej hodiť. OK. Lebo chcem, aby som mal dvojitú bránu, vieš? Začali jsme k tomu serveru tak, že já jsem se jako kdyby připojil a Etaniel scháněl nějaký baráček. A tak jsme... Tu som sa niekedy aj pýtal, že kto mi postaví barák. Som mu ponúkal nejakých 100 000. Tak jako... Monej. Jo a máš už... A nikto nepríjmul. Kto by nechcel 100 000 monej? Jo no. Já mám teďka jenom 23. Protože já jsem ztratil hodně těch diamantů. Tady bych...
Teraz som bohatší. Ja mám 3000, nie, 30 000, 30 000, no neviem to povedať. 33 175. Zjednoduším to. Hacker. Jasné, iba som predával. Já vím, byli warp doly, tak jsme tam prodávali vlnu, co ještě písek jsme tam udělali. Piesok, no. Všetko, čo sa dalo, okrem ironu a takých vecí. Piesok. A piesok. A drevo. Taký veľký inventár nemám. Moment, dej mi to obrazy. Obrazy? Já jsem ti dával aj obrazy nějaké. Obávam sa, že také nič nemám. A nemáš je u sebe? Nemám. Pro já je už u sebe vůbec nemám, jestli je nemám v té své stejné skříni. Ale mne zmizla koža. To zavřel, abys neviděl. Tady budu kuchtit. Vykraftíš krávu? Ani tady to nemám. Sa ešte nikomu nepodarilo vykraftiť krávu. Sice mne raz, hej, v jednom mode. Toče. Dobré, ty jsi tam. No já nemám ani ty obrazy. Já jsem ti je musel dávat, ne? Ja som ti dal kožu a potom som všetko Tiger zobral. A potom ho zabila tá šmoulinka, čo vraj. A ty jej nehovor. A ty nikomu nehovor. A moment, jak se jmenovala tam ta, jak tě schodila dolů? Čo? Jak tě schodila dolů na tom spawně? Jak se jmenovala? Šmoulin? Ne. Šmoulinka to nebyla. Neviem, ten Minecraft, alebo jak sa to volalo. Já nevím, prostě ten jel byl na spawně a tam byla díra, tak jasný, musel to prozkoumat a tam byla prostě holka a ždil ho dolů. No jo. Škoda, že to není Tiger, to bychom provokovali. Potom by ťa psol a ty by si plakal. Alebo on by plakal. Jej, kolik Že ne, zlomil si zub, ne? Co? Že ne, zlomil si zub. Farbu máme, čo ešte ďalej mám urobiť? Kež by, já nevím, jestli ten mod existuje, ale kdyby existoval, nebo existuje mod, že prostě zapneš ten mod a můžeš procházet blokama a tak. Existuje. Ten jdu, Ale jeho meno ti nepoviem. no a já si ho najdu. Ťažké by to bolo pre teba. Já si tu dělám tady stoleček, abych si kam mohl dát dortík. Musím sa zbaliť, lebo nebudem moc hrať na počítači. Už mám aj dortík, aj stoleček. Ja budem AFK. Ne, AFK. Škoda, že nás už dlho nikto nenavštívil. Lebo väčšinou nás vždycky všetci bombardovali tam, keď nás našli. Keby ste videli, ako vyzeral ten barák, keď som prišiel do tej hry. Hej, ale vzpomínáš... Jej, že s tým sa ma zaujíma sa pozrieť na svoj barák, ako skončil. Vzpomínáš to, jak Ježíš, jak se tomu říká? Ježiš tráva. Ne. OMG. Ježiš tráva. OMG Ježiš tráva. Víš, jak to tu vypadalo, když jsme to tady našli? Úplně nic. Normální skála a teď je z toho tohleto, no. Ale představ si to prostě z normální skály udělat taky hezký baráček docela. Idem na spawn. Tam máš další vlny. Mám, ale nedám. Ne, oni ten spawn zmenili. Ne, moje veci. No, môj barák starý. Hej, admini, alebo čo to ste? Hlavný majiteľ a builder. Ja nemôžem byť Mintok. Toho poznám, on si zmenil skina. A čo je to pod zemi? To je nejaké metro? Ne, to je dlhá chodba. Ja sa bojím dlhých chodíb. Ne. Pojď, neboj. Ahoj. Keď už tam ideš ty si obrnený. Jak ti tá lopata skáče na chrbte.
Jak skáčeš, tak lopata se úplně hýbe. Ví. Už ne. Já Cože? jsem dělal tady vždycky za troll. Tady prostě chodil jen pisíčko, ne? Tak jsem tady udělal takovou velkou díru. Urobím znovu. Ale jo, tam by pak mohli padat ti oběti. Chudáci. Třeba ten Mikim. No, nějak tak se volal. Oj, a já představí si to, že bychom dostali jeho věci. Oh, zase komando, já nenávidím toho komanda. Je kostlivec, ale ty mě nezajímá. Lidé, Je tu nějaká jestli někdo nejde, jo, kdyby náhodou. les? Tu je značka, že les. A já tu žádný les nevidím. Jo, tam byly stromy posazené, někdo je tam. Lidé, jestli někdo nejde, jo. Aby mě to neviděl, jak dělám tuhletu díru. A rychle se teleportuj potom. Nikto nejde zatím. Pokračuj, rychle pokračuj. Haló, si tu? Pokračuj v tom rýchlo, lebo určite tu za každou chvíľu niekto príde. Já už nebudu moc jakože nahlas mluvit, tak toto video končíme a mějte se dobře. Ping. Jo, jsem si to končil.